Sci-fi chceme vidět v kinech a ne v realitních inzerátech. Česko má nejhorší dostupnost bydlení v celé Evropské unii. A takhle to dál nejde, protože každý potřebuje někde bydlet. Nejlepší cestou, jak zlepšit dostupnost bydlení pro všechny, je postavit víc bytů. Proto odstraníme zbytečné překážky a zkrátíme stavební řízení. Nechceme to ale nechat jen na trhu. Je potřeba podpořit také obecní výstavbu. Toho využijí mladé rodiny, lidé v nouzi a profese, které v obcích chybí. Dáme obcím pravomoc regulovat Airbnb. To jim umožní držet rovnováhu mezi turismem a každodenním životem normálních lidí, kteří potřebují bydlet a ne přespávat v hotelu. Nesmíme také zapomínat na rozvoj regionů mimo velká města. Ty podpoříme rozvojem digitalizace, dopravní obslužnosti a moderního průmyslu. To přesně máme v programu. Není nám to ukradený. Půjdem k volbám. 8. a 9. října.